Dobré ráno, 7. prosince sobota a to znamená, již po 4. v řadě dnes závodím v adventním běhu Žatci. Není to pro mě jen tak jako je ledajaký závod, ale protože organizátoři Hoppen Team zrušili akvatlony, které byly v říjnu, tak jezdím aspoň sem a mám k tomu opravdu velmi osobní vazbu, protože první triatlonový, respektive akvatlonový závod v mém životě byl právě Žatci pod taktovkou Hoppenu a proto na to místo nikdy nezapomenu a hrozně rád si tam vracím a připomínám si, že vlastně i z takovéhle nuly se dá dostat na nějakou, myslím si, že dost solidní úroveň, protože byl profesionální úroveň, řekněme si na rovinu a snad natočím nějaké záběry z dneška, pojmu to jako vlog a můžete se těšit na ukázku mého tréninkového závodního dne. Mimochodem teď běžím nějakých 15 kilometrů ráno v rámci aerobního základu a za nějaké 3-4 hodiny závod. Hele Filipe, dneska adventní běh. Máš druhou možnost mě tady porazit v historii mé kariéry. Druhou možnost? No tak v roce 2016 mi tady se sykal. Takže jaký teda naše skóre? Hele. 3-1 podle mě. 3-1 no. No tak já to možná nechám doběhnout tak do 5-1 a pak prosím otáčet. OK. Jo? Tak prosím otáčet. Filip si to šetří na poslední cílovou rovinku, nechce úplně jasně říct své plány, že trénoval velmi tvrdě. Ale máš jako pozitiva, že posloucháš triatlonovou kavárnu? Jo, tak mě připravila mentálně. Při bězích, takže budeme natáčet víc, aby si víc běhal. Jo, díky kus. Nejoblíbenější část závodu. Zatím skóre jedno roztrhlé koleno. Hoppen for life. Těm, co už jsou dospělí, ať je zlopatě, zvonte znamínka, stačí chvílinka, vzpomínka, jak raničí, srdci zacínká. Protože i kategorii žen máme vypsané 3 kategorie od nejmladších až po veteránky. A vidím Pavla, jak si to míří do 3. kola, takže vedoucí závodník Pavel nám probíhá do 3. okruhu závěrečného. A už se nám asi řítí do cíle, takže chlapci, máme tady ale společný dohodno. Tak to je jak pěknou tomu, takže ani... Tak, závod hotov. Co k tomu říct? Těžší než loni. Každopádně vítězství, s čím jsem trošku počítal. Teď už jenom vyklusat. Ale Filip mi to dneska nenechal zadarmo a narval 2 kola se mnou. Co ty? Služila. Byl to skvělý. Jo? Nejhezčí závod. Ideální, no. Pak jsem Aničku v posledním okruhu doběh a jelikož už Filip vytuch, naštěstí, ale pronásledoval mě, tak jsme to mohli doběhnout spolu. Ale je to krásná akce. Tak, pak se můžete porovnat.